Tulák, který přijel ze západu. Jmenuje se Clint Eastwood. Občané městečka Lago ho vůbec neznali. Jak jste říkal, že se jmenujete? Neříkal jsem. Z jejich nenasytnosti šel strach. A jediné, co chtěli, byla vražda. Tulák z Širých plání. Slyšel jsem o pistolníkovi. Jo, ale nemáme ponětí, o koho jde. Takže nechcete, aby vás postříleli. Nechcete mít vypálený obchody a domy. Nechcete, aby znásilnili vaše ženy. Ale bojíte se cokoliv udělat. Jeden muž proti jednomu městu. To nevypadá špatně. Tak, jak se vám líbí nový šerif? Já jsem šerif. Velitel města. Velitel města. Nějaký námitky? Ne. Ustřelil mi ucho! Zabiju tě! Víte, co jste? Jste zvíře. Za to ty jsi opravdová dáma. Ani si ho nevšimli, když přijel do města. Teď už na něj nezapomenou. Kdo jsi? Tulák z Širých plání. Zamířit a vidět.